Muzika z lidí potrčí a vlky z lesů žene hlad. Muzika z lidí potrčí a vlky z lesů žene hlad. Se každý třese, zbledne, zduří se mu cévy v krizi. Zbledne, zduří se mu cévy v krizi. Tváře se zcvrknou, brada zvedne dne. V žilách má uzly, v krku lízy. Přišla svatě, ležíš led, na mě hroužili, to se stydí. Krev doží zvíře a bratavce, odejou klouby a zroučili. Tenkrát za mluvové rány jsem zjistil, že smrt má krásnou melodii, že smrt je dalečí podívanou, znamený to lžou. Přestal jsem se smrti bát, viděl jsem, že lidé tu podívanou milují. Sedí se každý přes se smrtně, zůří se mu cévy v krizi, tváře se zvednou, brada zvedne, žilává uzly, krku lízy. Na zemi raj, raj, na zemi raj, se slovobranou. Dámy a pánové, největší mistr slova v našem městě, pan François de Montcorbier, řešený viol. Že se tě můžu bez obav dotýkat. Nebude tě ten tvůj pán víčka senu a hledat? Asi to tak bude. A co? Aha. Aha. Vypadám jako panic. Proboha, co tě to napadlo? Já jsem si myslel, že mít panice je pro dámy z vyšších kruhů exotický úloh. Za to mě máš? Abys věděla, já nejsem panic. Síla, co? Proč mlčíš? A jak se třesou strachy? Došla ti slova?
Kriste, pane, už je popadli. Zvykej si na to. Na tohle? Mistr Adrie je obdivuhodný. Nejlepší, jakou kdy François Villon nenapsal. Láska. Praska. To je geniální. Když jeden nohu vláčí, od něho pryč se celé stádo tlačí. Necháte tu chudáka Viona? François! Slyšel jsem, že vy velmi dobře víte, kde se Vion ukrývá. Dobrého dne přeji. Co je s Franco? Bohužel cítím povinnost nepodat informace tak brzy, aby zůstal v bezpečí. Nemůže vědět, co je čeká. Mohu vás poprosit? Prosím. Udělejte prosím něco, aby se mohl bezpečně vrátit z Blois do Paříže. Ale zákon já ze žádné strany neobejdu. Napadl Perbuka v sebeobraně. Navlékli to na něj i tu navarskou kolej. To budete muset vysvětlit samotnému Ferbukovi. Kdyby ho byl zabil, byl by na tom teď lépe. Já především Francouz jsem a utápím se v šampaňském. Radši žízní zhynu, než vodu pít a urazit tak domluvím. Předávám žezlo, prosím. Tak dlouho chodím se čvánem provodu, že už dál nemohu. A co Catherine de Vauzel? Prosím vás, nemluvte nesmysly, když jsem se s ní viděl. Nemohla se zachovat jinak před maršantem. No, ale mohla, kdyby chtěla. Je chudá. Musí spoléhat na bohaté přátele. Takže je to obyčejná couda. Dožili jsme se pěkných věcí. François Villon opovrhne coudami!
Možná na tom bude záviset váš další život. Já nevím, prý s ním měl spojení nějaký Pierre Girard a o jednom studentovi, jmenuje se myslím Robin Turgis, se také říkalo, že patří k organizaci. Málo! Gal! Já víc mě neznám, pane! Víte o tom tajemném muži, jehož tvář ještě nikdy nikdo neviděl. Je to Pierre de Coquillard. Nedělejte si ze mě legraci, Vione! Je de Coquillard zahynul před 20 lety! Řekněte, kdo to je! Nevím, vidíš, že ho mučíte, já víc mě neznám. Jak se jmenuje bordel, kde jste si rozdělili kořist z navarské koleje? U tlusté Margo. Víno. Už si to zase. Váš. Teď už nemáš zájemce. Když si mě předtím nakazil. Co to kvíliš, ty prase? Co bych na tobě viděla, si mi odpověděl. Ty mě chceš převést k ničemu. Sahej na mě. K čemu? Podle některých pramenů jsem nezahynul v žaláři. Když jsem byl vězněn v žaláři v Meung-sur-Loire, byl jsem v říjnu 1461 omilostněn nastupujícím králem Ludvíkem XI., který s radostí nad svým korunováním rozdával omilostňující dopisy. Mohl jsem se dokonce navrátit do svého domu v klášteře svatého Benedikta, kde jsem byl vychováván svým otčímem Guillaumem Vionem. Stopy v mém životě se rozcházejí. V roce 1461 sděluji v jakémsi dokumentu, že stůňu, že mám kašel. Závěť mistra Guillauma Viona se nedochovala, podrobnosti o konci mého života se tedy nedozvíte. Podle Rabelese jsem se na stará kolena uchýlil do ústraní do kláštera Saint-Mexan v Poatevinském kraji a tam jsem režíroval velikonoční pašie. Ale je to vůbec důležité, jak to všechno bylo doopravdy. Jak to všechno bylo doopravdy. Jak to všechno bylo doopravdy. Jak to všechno